Všechny zbraně i náboje jsou pryč. Buď to byl šílenec nebo motiv, jaký jsme teda ještě neměli. Pamatujete si, jak vypadali? Slíbil jsi, že zabíjet nebudeme. Měl rodinu, děti. A proč to udělal? Organizovaný teror nebo šílenství nějakých maniaků. Ruce za hlavu a ani nout. Já mám strach. Na dva mrtví je toho trochu málo, ale co se dá dělat, aspoň něco. Odhodně zbraň. 30 případů Majora Zemana. V sobotu o 20:30 na Dajto.